vzhůru do pedálů, seznámit se s dalšími účastníky výletu, stmelit lidi a prohlédnout si krásy podluží. To byly hlavní cíle cyklovýletu, který příhodně na Den Země zorganizoval region Podluží a mikroregion Hodonínsko. Je to 13. ročník této akce. Je to krásné, setkávají se tady zaměstnanci, úředníci obecních úřadů mikroregionu Hodonínsko a Podluží a regionu Podluží. Krásné počasí, krásná příroda, krásní lidé, co víc si přát. Nejvýraznější postavou pelotonu bezesporu byl Josef Zimovčák, který se na začátku 90. let svezl na historickém vysokém kole a tomu podle jeho slov změnilo život. Stal se jedním z nejvýznamnějších jezdců na tomto kole a je držitelem mnoha světových rekordů. Já jsem v Lužicích před 5 lety přednášku ve škole pro děti a tam se hovoří o cyklistice, o sportu a potkal jsem se s panem starostou, který je výjimečný s tím, že začal jezdit na kole také a teda už relativně dospělý a jejich družební město ve Francii jsme nakonec té představy spojili. To znamená, my pojedeme na kole z Lužic do francouzského města, s kterým oni partnerství a pak bylo krátce pozvání jsem na tento dnešní den a já jsem mile překvapen. Samozřejmě i tím zákoutím Moravskou Žižkou, tady jsem nikdy nebyl. Je tu nádherný rybníček a tady ta budova postavená, takže mě to hrozně potěšilo, že ty lidi to zázemí mají a samozřejmě ten občan může přijít kamkoliv a když třeba se necítí zrovna dobře, tak tady si může odpočinout a teď vidím tady těch spousta cyklistů, takže se těším na takovou tu symbolickou jízdu tímto naším krásným nádherným krajem. 7 let vznikla nadační fond Josefa Zimovčáka na kole dětem a já vlastně po těch všech svých sportovních akcích jsem najednou zjistil, že ty medaile a ocenění je jako hezké, ale v podstatě nic to neřeší. Takže měl jsem štěstí, potkal jsem kamaráda, který měl nemocného chlapce a onkologického a on jezdil na kole s tím, že pomáhal té klinice a pak to byl takový krůček k tomu založit nadační fond a vlastně projíždíme republiku, cestuji na kole křížem krážem, každým rokem je to na kole dětem nadační fond, když se podíváte na stránky a získáme prostředky, takže ty peníze jsou určeny pro děti, které skončí onkologickou léčbu a na ty rekonční pobyty. 27 km dlouhou trasu, vedoucí krásnou přírodou a vinicemi, naplánoval spolu s regionem Podluží také mikroregion Hodonínsko. Trasa je pokaždé úplně jiná, snažíme se do toho zapojit všechny ty členské obce, vždycky, aby bylo pár z Podluží a pár z Hodonínska, proto vlastně letos je to, myslím, úplně na půl, začíná se v Moravském Žižkově, končí se v Prošánkách a mezi tím se objedou vlastně Čejkovice, Vrbice, které patří zase do Hodonínska. Startovalo se v Moravském Žižkově, teď jsme tady na krásném hradišťku na vyhlídce, teď pojedeme do obce Vrbice, kde budeme mít zajímavý výklad o jejich historii. Potom se zastavíme v Čejkovicích ve výrobně čajů v Sonentoru, kde budeme mít i nějakou ochutnávku čajů a nějaké občerstvení. Pak vyrazíme nahoru do Nového Podvorova na naši rozhlednu. Tam se chvíličku zastavíme a potom už sjedeme dolů jenom do Prušánek na dobrý oběd. Mikroregion Hodonínsko se převážně zabývá činností cyklostezek, to znamená budování cyklostezek a jednotlivých odpočívek na těchto cyklotrasách. O to, aby byl cyklovýlet příjemným a bezpečným zážitkem pro každého z účastníků, se postarala firma Světelsky. My jako firma Světelsky v regionu cyklostezky stavíme, postavili jsme jich celkem velké množství a cyklistika jako velmi zajímavý sport si zaslouží určitě podporu, proto i díky výstavbě cyklostezek se věnujeme i sponzoringu cyklotras. Cyklisté odstartovali u pivovaru v Moravském Žižkově a prohlédli si malebná zákoutí jihomoravské přírody z rozhledny Hradištěk. Pak si mohli vydechnout při proslovu vrbického starosty Tomáše Bílka, který výletníky seznámil s historií a půvabí Vrbice. Region Podluží je to vlastně takový ten náš svazek. Jsem hrozně rád, že jsme jeho součástí, protože potkáváme se tady s lidmi, kterým aby jsme se normálně nikdy nesetkali. Je to přátelské, prostě je to pěkné tady, moc se mi to líbí. Dnešní trasa je docela složitá, protože je tu mnoho kopců, které třeba v loňském ročníku vůbec nebyly. Dává nám to zabrat, ale určitě to všichni zvládneme ve zdraví. Tak těch akcí sportovních i kulturních jsou během roku desítky a tady tato vznikla víceméně pragmaticky z toho, že jsme spolu ze starosty v roce 2004 vzájemně představovali ty svoje vesnice na kolech, aby jsme všichni viděli, jak dělá určité věci druhá obec.
obec. Postupně se ten peloton zvětšoval, až došel na ten počet přes 100 lidí a začala to být spíš o jakémsi přátelství a poznávání těch lidí, kteří mají tak trochu ten společný zájem, tu cyklistiku a přírodu. Tak to si myslím, že teďka je takový hnací motor celého toho cyklotour. Je to tradiční úžasná akce, která dává dohromady lidi, což je asi její největší přínos, co na tom vidím. A samozřejmě, když se podaří takové počasí jako dneska, a já jsem teda letos podruhé, loni jsme měli taky takto, takže to, když se k tomu přidá, k tomu ta krásná jarní krajina, tak tam je co řešit. Trasa je navržená skvěle, klukům se to moc povedlo, je třeba pochválit Jardu Kremra a Jendu Noska, kteří to krásně vymysleli, bohužel kolega Nosek je nemocnej, takže si toho dneska neužije, ale je to vymyšlený moc hezky. A teďka, když si vezmu, že jsme vlastně v půlce, že nejhorší máme za sebou, teď už jenom líp a z kopce, tak je to fajn. Tady ten cyklový let je i charakterově trošku sportovního ladění, protože poslední dobou všichni sedíme na židlích a nesportujeme, takže je to jeden z přínosů a poznávání regionu jakoby našeho. Ježíš. Ahoj, děcka! Podmanivá vůně bylin a čajů již z dálky přivítala výletníky na zastávce v Čejkovicích. Čejkovice jsou vinařská obec, zejména vinařská obec, ale my to teď trošku posouváme do další dimenze, kdy se snažíme, aby byla i bylinková obec. A proto jsme i dnešní zaměření toho cyklovýletu situovali sem do firmy Sonnentor, kdy firma Sonnentor dělá čaje, koření a řekl bych, že přispívá k takovému duchu té přírody, protože tady jsou ti lidi takový hodně otevření, příjemní, aspoň navenek to tak vychází. A jakoby vždycky to soustředění tady nebo tady ta návštěva je velmi příjemná. Proto jsme chtěli, aby i všichni ostatní kolegové viděli, co tady je, protože Čejkovice jsou hodně vinařské, ale tady tohle se trošku zapomíná. Trasa mě úplně vyhovuje, protože nejsou žádné velké kopečky, což aspoň se člověk může dívat na krajinu, která je kousek od nás. Sice jsou to taky vesměs samé vinohrady, ale je to určitě úžasný pohled. Tak já jezdím na tyto cyklový lety otevírání jara na podloží už od roku 2004. Zatím jsem jenom jedenkrát vynechala a myslím si, že je to takové vzájemné poznání a poznání také té krásné přírody a krajiny, které máme kolem našich obcí a často o nich ani nevíme. Kromě nádherného počasí si myslím, že ta trasa je velmi dobře zvolená, protože ukazuje to nejlepší tady z tohoto mikroregionu a myslím, že na takové krátké ploše můžeme opravdu poznat všechny ty to, co je nabízí tady tento koutek. Další zastávka v Novém Podvorově nabídla výletníkům rozhled do širokého okolí. Nacházíme se momentálně na rozhledně na podloží, která vlastně byla vybudována jak z prostředku dotační, tak samozřejmě iniciátorem vybudování rozhledny bylo region Podluží. Já jsem spíš takový rekreační cyklista, vidíte, že to neodpovídá ani můj oděv, já spíš tak jako kochám krajinou. Není to nějak, že bych byl takový ten naturální, že bych prostě musel šlapat nějaký kilometry, ale spíš odpočinkově a kochat se krajinou. Výhody setkání vidím hlavně v tom, že je to jedna z mála příležitostí, kde se můžou ti lidé z těch vesnic potkat, aniž by to bylo u nějaké zvláštní příležitosti. Tady jedou vedle sebe na kole, potkají se na těch zastaveních, zeptá se, kdo odkud je, co dělá. Tím, že jsou vesměs z obecních úřadů, tak vlastně mají na starosti podobné pracovní náplně a můžou si povykládat i o jiných věcech než o práci, takže v tom já spatřuji hlavní takovou výhodu té akce. Dnešní trasa je velice zajímavá, protože je z kopečka do kopečka, takže pro ty starší je to možná náročné, ale na druhou stranu život není pořád jenom z kopce.